Ça va couper là. Et juste t'as pas l'opin. Ideme kouřit. Ty hraju s kočičí. Kostičák. Aj, aj Filipe, vypust krakena. Čo to toč, bejde? Čo to je můj telefon? Čau Filipe. To se červenej. Mujky, mujky. Prdelní granát. Nikdy už máš pak takovou vlánu z toho, ne? Jsi pečil. Ty krav, to jsi má pobl. Teď ho mají, nemůžu se smět. Ten výraz, ty píčo. Pak ne. Do píči. To jsi měl na co ty tam točíš hrnečky, ty vole? Ne, co na tohle? To nový nohle. Ten prdelní blána, vole, láňo. Ty vole, ty máš černo, ty vole. Ještě, že jsem to neviděl. Mám Bůh s náma. Amen. Toto se nazývá opičí prdel. On už to obličí vypadá jako pičí prdel. Jsi holit, vole. Já si budu holit prdel, jsi debil. Vole, mám tady taky to zůstat. To je čura, vole, jsem holit díru, ne, ty vole. Já tam taky chlupy nemám, vole, jako to je. Už je mužné, vole. To je chlupaté. A co třeba stěd, že mu ukazujou, co prdel, více. Ne, no, bolí z něho. Já, Filipe, teď už mě nerozhází. Jestli máš boky, tak pal. Filipe, ne, pukal. Ne, jo. Lízni? Jo, ty. Má rád, lízni. Fakt ne. Musím ho rozvat. Udělej to znovu, on se rozespět znovu. Teď už ne. Teď musíš zepředu. Půjde k ty záry. Teplouču. Jar, volí, jar. Dej mi kočičku. Nech to hlavně. Dej mi kočičku. A to video má mi spát, ne? Kadí díru? Dobrý, ne? Kadí díru. Já už si někdy lízal kadí díru. Jáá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 
Ona vypadá jak ten Anakin Skywalker. Jo. Kaďák. Kaďák. Novej Gyros, kluci. Juj. Hej, přeji se, že když jí dám takhle na stůl a zatočím jí, že bude prikovat. Co by teď bylo na to, až to bude bolo? Ještě ne, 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 a mám z profilu. Dělej! To je to mikrofon. To je jedno, jeď. Jeď, pěstice! Teď musíš. Rozjet to. Odvaž se. Pojď do toho. Dělej ty srabe, dělej. Dělej. Mám tak něžně. Ale vypni to, moje máne. On tam je jak E.T. volá domů. To moje kliknutí oproti tomu tvýmu nic, ty vole. Ej, Filipe, ty nemáš mozek. To ne.